Děkuju za pozvání. A já se oproti svým předřečníkům vlastně tady ve svém příspěvku, oproti předřečníkům před tím, kteří se věnovali především umění v 60., 70. a 80. letech, které bylo imateriální, respektive sledovali na něm právě onu imateriálnost, tak já se budu tady v tom příspěvku věnovat teoretickému a kritickému jakoby zrcadlu toho umění, které naopak je chápáno jako materiální, a to jako bytostně materiální. Otázka, jak je tomu se vztahem umění a společnosti, se v Čechách asi nikdy netěšila takové pozornosti, jakou jí věnovali estetici a teoretici umění ve druhé polovině 50. a počátkem 60. let. Po kritice dogmatického socialistického realismu a opuštění Ždanovovské doktríny se mohla debata o vztahu umění ke skutečnosti, čili o realismu, skutečně posouvat dále. Významné místo v novém stádiu jejího rozvoje zaujaly myšlenky teoretika a estetika Josefa Hlaváčka, i když zveřejněny mohly být většinou až v 90. letech. Dobově typické bylo uvažování historika umění Václava Formánka, který se k problému realismu vyjádřil ještě v roce 1957 v časopise Výtvarné umění v článku Staré a nové problémy realismu. Jestliže podle něj umění odráží skutečnost, což je základem ideje realismu, a zároveň je uznávána představa, že umění může společnost nejen zrcadlit, ale i pozitivně proměňovat, je otázkou, jak tohoto účinku dosáhnout. Pokud umění slouží společnosti stejně jako jakákoliv jiná produkce, vznikají problémy s konzumem v nekonzumní společnosti. Umění se totiž prosté konzumaci odpovídající pouhé potřebě přeci jen brání. Ostatně nefunkčnost socialisticko-realistického umění jako nástroje přeměny společnosti byla nakonec uznána i oficiálně. Jedním z tradičních prostředníků mezi požadavky společnosti a umělci je kritika a teorie umění, pro které se v této době tématem číslo jedna stává takzvaně sociální funkce umění. Václav Formánek pak v následujícím ročníku výtvarného umění publikuje na pokračování analytickou studii o některých zvláštnostech společenské funkce umění. V ní především zdůrazňuje, že základem sociální funkce umění je ideovost, tedy na etice založený význam díla, jehož podstatnými složkami jsou jak abstraktně chápaná forma, tak materiálně konkrétní podstata díla. Umělec je vždy nutně spojen se společností, v níž žije, skrze materiální podmínky, které mu tato poskytuje. To se projeví v tom, jaké užívá výrazové prostředky, které přirozeně rovněž závisí na úrovni vědecko-technického vývoje. Zabývá se také problémem převádění významu děl do mimoumělického vyjádření, tedy například do jazyka kritiky. Základem je pro Formánka poučka, že při hodnocení díla z hlediska společenské funkce, a tedy sledování ideovosti, je vždy nutné vycházet z vnímání díla samého, nikoli z předem dané teorie. I nejestetizovanější dílo má totiž určitou společenskou funkci a skrze estetickou normu, jejíž součástí je nezbytně i materiální složka díla, vykonává svůj aktivní vliv na společenský život. Dalším příspěvkem do debaty se stal text Květoslava Chvatíka. Vycházející z jeho příspěvku na 4. mezinárodním kongresu estetiky v Aténách na podzim roku 1960. Článek Estetická hodnota a společenská funkce umění se opět soustředil na vztah estetické hodnoty a takzvané funkčnosti. Společenskou funkci totiž chápe ve shodě s výše zmíněným formánkovým postojem jako nedělitelnou součást hodnoty uměleckého díla, která je spojena též s estetickou hodnotou. Dodává však, že funkce estetické hodnoty díla pro společnost se projevuje právě při vnímání díla, když jsme tak schopni překročit svou individuální existenci a odkrýváme nové roviny významu. Argumentace založená na popírání individuality jedince ve prospěch kolektivu se tu pojí s výslovným vymezením umění jako protiváhy vědecko-technického pokroku. Umění hraje ve struktuře společnosti roli humanizujícího prvku. Chvatík mimo jiné argumentuje tím, že společenská funkce estetična
Je postižitelná na historicko-společenském základě, protože je závislá na materiální podstatě díla. To byla polemika s dosud u nás převládajícím pojetím estetické hodnoty jako čistě objektivní. Jak tomu bylo například ve výkladu Emila Utice, vůči němuž se vymezuje prvně zmíněný Formánkův text, či u soudobé autority pražské estetiky Mirko Nováka. Růžena Grebeníčková pod pseudonymem Helena Matoušová se v časopisu Výtvarné umění v ročníku 1957 v textu Poznámky o takzvané srozumitelnosti umění zamýšlí právě nad tím, jak umění veřejnosti zprostředkovávat. Chápe zde umění primárně jako komunikační prostředek ve shodě s názory Jana Mukařovského, jež přednášky navštěvovala, proto je její ústřední myšlenkou nesmyslnost pojmu nesrozumitelnosti umění. Ta je podle ní iluzí a pouze ideologickou záležitostí. Říká, jsou snad Eisensteinovy filmy nebo Majakovského poezie snadno srozumitelné? Umění není šifrou a nemusí být dešifrovatelné, říká zde Grebeníčková. Takzvaná nesrozumitelnost může být způsobena neadekvátností formy, ale nejde pouze o formální věc. Základem uměleckého díla je totiž sdělnost, význam vyjádřený určitými výtvarnými prostředky. Chyba se děje v případě, že je podceňován divák příliš zjednodušujícím polopatickým podáním složitých a opravdových problémů společnosti. Podle Grebeníčkové, divák není, a teď cituji, divák není tvorem pasivně receptivním. A jelikož je vlastním úkolem revoluční třídy aktivní vztah ke skutečnosti, nelze akceptovat vnucovanou pasivitu. Ta je totiž prý příznačná pro kapitalistické zřízení, které potřebuje naopak konzumenty uspat k poslušnosti a spokojené spotřebě. Příkladem jsou i hollywoodské filmy, vytvářené, cituji, jak na běžícím pásu. Podle Grebeníčkové je tak naopak třeba vpadnout do oněch podzemních chodeb a ponorných řek, jež vedou spletitými cestami k vnitřnímu životu společnosti a vynést na povrch celou jeho hloubku a složitost. Konec citace. Problém takzvané srozumitelnosti je pak uveden jako ideologicky zkreslený problém vztahu tvůrce a společnosti, který je nutné řešit na úrovni osvěty, tedy cílenou výchovou publika, případně formou zprostředkování kritikou a teorií. Není ale možné řešit cíleným zásahem zvenčí do organičnosti formy tvorby. Následně se pak debata o vztahu umění a společnosti přesouvala stále více k ohledávání možností distribuce a strukturálního propojení umění a recipientů. V témže roce 1957 nastoupil svá vysokoškolská studia Josef Hlaváček. Nejprve absolvoval u Mirka Nováka magisterskou prací o estetice zakladatele pragmatické pedagogiky Johna Deweyho, aby pokračoval takzvanou vědeckou aspirantorou pod vedením o málo staršího Květoslava Chvatíka a Antonína Mokrejše v estetické sekci Filozofického ústavu Československé akademie věd, kde byl v té době mimo jiné zaměstnán i Karel Kosík, jeden z nejprogresivněji uvažujících marxistických filozofů té doby a mimochodem manžel Růženy Grebeníčkové. Tématem Hlaváčkovy doktorské práce jsou právě možnosti, a tedy i název, možnosti sociologické metody v estetice. Motem textu o průzkumu vztahu umělce a společnosti, které Hlaváček mnohokrát opakuje, je citát z Williama Yatese. Zde citujeme přímo Hlaváčka. Umělecké dílo je společenským činem osamělého jedince. Konec citace. Jeho východiska se tedy odlišovala od způsobu, který byl jindy standardní. Jak ještě ukážeme. Hlaváček tvrdí, že není možné zkoumat pouze společenský dopad, chceme-li zjistit, jakým způsobem je dílo individuálního umělce součástí společnosti, ale je potřeba soustředit se na moment vnímání díla a rovněž na jeho materiální podstatu. V tom polemicky navazuje na výše zmíněnou debatu, cizelovanou například názory Johna Deweyho, přistupujícího k dílu jako k prožitku. Hlaváček si zde pokládá zároveň otázku, jak se konkrétní dílo stane společenským. Pro odpověď se obrací k praktické marxistické filozofii, i když Kosíka nikde necituje. Aby mohlo odpovědět, že právě ve chvíli aktivity či tvorby se tvůrce stává společenským činitelem. Součástí celku společnosti, společenským činitelem, čili součástí spolku, celku společnosti. Pardon. Cituji. Akcí uchopuje společenský smysl a současně ji i přetváří. A okus dále. Ukazuje se tedy, že struktura uměleckého díla není dílem individua. Tím je aktuální
historická proměna či restrukturace. Konec citace. Hlaváček nakonec dochází v disertaci k definici uměleckého díla jakožto materiální konkrétního specifického objektu, jehož podstatou není fakt, že je pouhou stopou aktivity jedince, ale naopak to, že je samospolečensky aktivní. Později shrnoval svůj postoj aforismem Roberta Filiu. Umění je to, co dělá život zajímavější než umění. Pro Hlaváčka jeho aktivity bylo zásadní intelektuální setkání s texty Teodora Adorna, který měl v létě roku 1966 přednášku v Praze a Bratislavě, ačkoliv se s jistotou nevíme, zda ji Hlaváček přímo navštívil nebo ne, tedy myslím tu přednášku. Adornovy teze o tom, že umění má kritickou emancipační funkci ve společnosti, přijal do komplexu myšlenek za své zřejmě až v 70. letech, když překládal jeho úvod do sociologie hudby. Ta kniha byla v originále vydaná v roce 1967, tedy 2 roky před Adornovou smrtí. Česky vyšla poprvé až v loni právě v Hlaváčkově překladu. Adornova odpověď na problém vztahu umění a společnosti je postavena na nemožnosti autonomie umění v době po Osvětimi. Úkolem umění je negovat obraz společnosti v krizi. Je-li základem pohybu ve společnosti pohyb dialekticko-kritický, pak je právě umění podstatným vektorem takového pohybu. Názor, že umění je aktivní a podstatnou složkou společenského života, která má moc působit emancipačně, jistě dodávalo Hlaváčkovi silnou pozitivní motivaci, když byl po roce 1970 nuceně odstaven od možnosti vědecké práce. Tak vykládá Hlaváček v jednom ze svých textů i kolážová díla Jiřího Koláře, protože právě snad díky kolářovým dílům zpětně pochopil, jaké důsledky může mít esej Waltra Benjamina umělecké dílo ve věku své technické reprodukovatelnosti, který při té příležitosti také přeložil. A jehož rukopis najdeme v Kolářově pozůstalosti. Naopak v Hlaváčkově pozůstalosti je pak možno nalézt ještě složku s nápisem typointerpretace. Jedná se o sadu zvláštních grafických listů, které podle mého názoru zajímavě rozvíjí zde diskutovanou problematiku, jak zprostředkovávat umění společnosti, která možná jen neví, že jej potřebuje, a zároveň jak nesnižovat nároky na diváka. Typo interpretace jejich autor vytvářel v polovině 80. let, tedy v době, kdy umělecký projev, který je tady tomu formálně podobný, byl již dávno překonaný. Hlaváček postupoval tak, že si nejprve napsal krátký text, který charakterizoval tvorbu určitého předem zvoleného autora. To vidíme třeba tady. Ten poté upravil pomocí psacího stroje do grafické podoby, která reflektovala tvorbu zpracovávaného umělce a konkrétní dílo. Zároveň také kreativně edukativním způsobem interpretoval principy tvorby a oskoušel si platnost vlastního obsahu recenzního textu, který byl materiálem pro výslednou typointerpretaci. Možná ještě lépe je to vidět tady. Tady vidíme ty texty a z nich potom vytvořené ty finální typointerpretace. Domnívám se, že je velká škoda, že je distribuoval, respektive mohl distribuovat, pouze jako dárky a novoročenky přátelům, někdy dokonce pouze výchozím výtvarníkům. Samozřejmě lze formální genezi typointerpretací banálně odvodit z ovlivnění Jiřím Kolářem, jehož přátelství bylo pro Hlaváčka velmi důležité. Jak je ale snad z výše řečených teoretických rozprav o charakteru a společenské hodnotě výtvarných počinů patrné, jednalo se mi zde především o společenský potenciál, který se v teoretických textech, respektive jejich grafické podobě, vážících se ke konkrétním dílům ukrývá. Pokud se podíváme na Hlaváčkovy aktivity jako na činnost zprostředkovatele a překladatele z diskurzu do diskurzu, tedy z filozoficko-sociologického jazyka do řeči srozumitelné filozoficky neškoleným výtvarníkům, možná se nám přestane zdát podivné, že marxistický estetik nabízel i praktické řešení teoretického problému. Roli kritika umění můžeme chápat právě jako někoho, kdo stojí mezi uměním a společností. Jehož potřebnost se ostatně ukazuje napříč zmíněnou debatou o vztahu umění a společnosti stále. Navrhuji tedy chápat tyto grafické listy, svého druhu grafické listy, jako svého druhu unikátní pokus o kritickou praxi.
Tuto pozici jsem zde nazvala in between, tedy pozici prostředníka mezi uměním a společností, mezi tvorbou a teorií. Tady právě ještě máme ty zmíněné typo interpretace. U nich je možná trošku jako lepší se trošičku jako zastavit, projít si je nějak trošku nechat si jako popřemýšlet o tom, jak fungují. Funguje to třeba v tomto případě tak, že Hlaváček si napsal, jak vidíte, text jemuž přiřadil, každému písmenu přiřadil jedno číslo od 1 do 6 a potom házel hrací kostkou a skládal následně výslednou podobu podle pravidel, která si určil předtím. Tady jsou vypsaná ta pravidla, z nichž ve výsledku podle těch pravidel, když jako přiřadil pravidla a písmena původně originálního textu o Zdeňku Sýkorovi zpětně, z toho tedy vzniklo vlastně takovéto dílo, které, pokud bychom znali ty pravidla, tak si můžeme přečíst skutečně ten jeho interpretativní text o Sýkorovi. Pokud znáte tedy Sýkorovi věci, tak toto je jim vlastně reálně, formálně relativně podobné. Podobně tady Ztratilova ztráta funguje podobně tak, že tady máme 4 krátké texty, které navazují na Ztratilovu tvorbu a které jsou předělané tady do tohoto. A nejnázornější je pravděpodobně tady to takzvané Boštíkovo pole, kde naprosto jasně vidíme tedy v tom odkazy na přímo díla Boštíka. Tak to je asi všechno ode mě. Krátky.